V tuto chvíli jsme zahájili vlastně setkání vědců a biznismenů vás všech, kteří by jsme mohli dneska během celého dopoledne vlastně proskoumat to téma, může-li být věda motorem biznesu nebo jeho palivem, případně naopak, jestli biznis může být motorem vědy. A nadační fond Neuron se snaží zvyšovat prestiž vědců v České republice. Toho dosahujeme tím, že udělujeme špičkovým vědcům prestižní ceny Neuron. A myslím si, a mám velkou radost, že právě dnes máte možnost se s některými z našich laureátů osobně seznámit. Na začátku ty si, Ondro, říkal, jestli je věda palivem biznisu nebo naopak, tak určitě pro nás minimálně ta opačná strana, že biznis je palivem vědy, anebo celkově společnost je palivem vědy, kdyby nebyl ten svět kolem nás, tak my vůbec nemáme se zkoumat a vůbec nemáme důvod, proč to všechno dělat. Takže my tak trošku koutkem duše doufáme, nebo doufáme hodně, a je, že časem to, co děláme, bude užitečné. Takže kdykoliv uvidíte něco drobného a časem nás postrčíte směrem, který vám bude připadat užitečnější, tak my budeme, my budeme moc rádi. Já jsem ekonom, často co zkoumám je spojování ekonomie a psychologie, Říká se tomu behaviorální ekonomie občas. Ekonomie kdysi byla založená na tom, že lidi se rozhodují správně. Že vždycky, když máme na výběr mnoho možností, tak si vybereme to nejlepší. A z toho pak plyne spousta věcí. Ekonomiku potom je dobré řídit tak, že akorát dáte lidem co nejvíce na výběr, oni se rozhodnou vždycky dobře. To samozřejmě není pravda. A behaviorální ekonomie v poslední době studovala právě strašnou spoustu chyb, které lidi dělají. Takže například, když přijdete do supermarketu, máte tam spoustu věcí na výběr, tak je to pro vás vždycky těžké, nebo aspoň pro mě to je těžké. Když jsme v restauraci, vybíráme z dlouhého menu, tak je to pro nás často horší, než když nám restaurace chytře předvybere třídla. Ale není to jenom ten, ne, není pro nás těžké jenom si správně vybrat, ale na to naše, na to naše rozhodování a na tu naši spokojenost má vliv spousta dalších věcí. Klasická ekonomie by říkala, vybíráme si správně a jediné, co nás zajímá, je, jak my se budeme mít dobře. To, to tak v praxi také nefunguje. Když budete v té restauraci, přinesou vám jídelní lístek a najednou Ondra sedí o stůl vedle, přinesou mu jídelní lístek s nižšími cenami, mě by to hrozně naštvalo. Já bych možná utek, zkazilo by mi to náladu. To je něco, o čem klasická ekonomie také vůbec nemluví. To znamená, společenské preference, sociální preference jsou zásadní. Je také zásadní, že často máme až moc velikou sebedůvěru, že svět, myslíme si, že rozumíme světu více, než, než mu opravdu rozumíme. A poslední věc je, máme problémy se sebekontrolou. Často vidíme, co by pro nás bylo dobré dlouhodobě, třeba dlouhodobě jíst zdravé jídlo, ale dneska zrovna uděláme výjimku, dneska si dáme dortík. Ale pak druhý den se vlastně chováme stejně. I když dneska si řeknu, zítra budu jíst zdravě, přijde zítřek, začnu se chovat Začnu se chovat stejně. Filipe, nezlob se na mě, musím tě do toho vstoupit. Já mám pocit, že ten dortík je tady v tuhle chvíli takový trošku odloukánek. Proč by zrovna dortík mi neměl dělat dobře? Zrovna Jasně. mě. Může, může, Nebo dělat, tobě. může dělat. Máš pravdu, je to zjednodušující příklad. Tak, ale co na té ekonomie je, je zásadní, to, že teď samozřejmě, když vy se díváte, tak ekonomie zjišťuje posledních 30 let, že lidi se nerozhodují úplně perfektně. To všichni víme. Ono vlastně na tom není nic, nic zajímavého. To je, to je samozřejmé. Oni vlastně ty původní myšlenky ekonomie, že lidi přece jenom trošku přemýšlí, přece jenom se trošku adaptují, jsou naprosto zásadní. To nás vede k tomu, když měníme zákon, tak se lidi začnou chovat trošku jinak. A jak přesně ten zákon měnit? A já teď vidím spoustu třeba poradenských firm, které mluví o behaviorální ekonomii a vlastně mluví hodně o tom, jak převést zákazníka. Mně se to jednak nelíbí, myslím, že tak nebudujeme lepší svět, ale zároveň si myslím, že to není úplně chytré, protože dlouhodobě my všichni nacházíme ty věci, jak s těmi našimi nedokonalostmi zacházet lépe. Už i třeba Odysseus kdysi, když chtěl slyšet sirény a věděl, že by to ale nevydrželo tam za nimi skočit, tak se prostě nechal přivázat. A takovéhle v biznesu je spousta takovýchhle případů. Například jedna filipínská banka si zavedla, dala svým klientům na výběr, jestli chtějí pokračovat jako do posud, anebo jestli chtějí účet, kde kdykoliv si hodně vyberou, tak zaplatí pokutu. To se zdá, že by se nemohlo vyplatit. Asi polovina klientů si to vybrala Nakonec uspořili více a byli spokojenější. A tohle vidíme strašně moc: že občas si lidi rádi sami zaváží ruce. Nebo občas hledají firmy jednodušší nabídky, nebo nabídky, které jsou férovější. A dlouhodobě, přestože krátkodobě nevyužívají virální ekonomii, ale dlouhodobě využívají právě spíše toho, jak těm lidem, jak nám, kteří jsme nedokonalí, pomoci překonat ty naše nedokonalosti, tak to dlouhodobě pomáhá. Nejde jenom o jednotlivce. Jde o celé firmy. Ve chvíli, když my lidi jsme nedokonalí, tak i když dáme hodně z nás dohromady, tak čas, často ta celková skupina funguje také nedokonale, nebo dokonce nedokonalej. Je spousta výzkumu, jak osobnost ředitele ovlivňuje celou firmu, když třeba řediteli až moc vědomí, celá firma se chová agresivněji. Víme, jak funguje politika. Ve chvíli, když každý z nás se rozhoduje třeba až moc rychle v referendu, tak se ukazuje přes staletí, že demokracie funguje lépe, když má spoustu takových pomalých ozubených kol, že není dobré třeba rozhodnout jednou a tím to skončit, ale je dobré mít občanskou společnost, parlament, senát, soudy a tak dále. A to se vlastně také toho, toho týká. A i ta společnost nachází řešení, jak, jak, s, tím, jak s tím pomoci. Ten poslední obrázek, to je, to je obrázek cen, jak se ceny mění v jednom obrovském, uh, obrovském řetězci supermarketů přes, přes celou Ameriku. Je, jsou to ceny pomerančového džusu, takže něco naprosto zásadního. A klasická ekonomie by říkala, že ty ceny by se měly měnit v různých, v, v různých sousedstvích jinak, protože na Manhattanu žijí jinak bohatí lidé než někde jinde. A třeba tenhle ten supermarket, tadyhle vidíte na, na ose X, jak jsou, tam jsou seřazeny průměrné platy v tom, v tom sousedství na ose Y čas. Nahoře vidíte, že vlastně ty ceny se měnily úplně stejně všude. A teď je otázka, jestli je to kvůli tomu, že i management té firmy není schopen sledovat detaily, anebo jestli se to týká právě třeba té férovosti, co zatím ještě nevíme, ale ovlivňuje to chování celých velkých společností. Vlastně je to i základní argument, proč chceme mít volné trhy a nejenom všechno centralizované rozhodování vládou. Dole to je trošku jiný supermarket, který to dělá trochu jinak. Pardon, řadím, a i ten spodní obrázek je teda pomerančový džus, jo? To je také pomerančový džus, ale že tam ta firma rozhoduje podle nějakých, řekněme, celých států. Hmm, Takže tak na tom vidíme, že je to jiné. Behaviorální ekonomie je něco. <laughs> Děkuju. Je tam, vidíte tam... Ne, tak já tady spoju nejenom vědce a biznes, ale také obyčejné lidi. Vidí, vidíte tam i, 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 jiné barvičky. Takže behaviorální ekonomie je něco, co se při, přibližuje realitě, ale zároveň není to něco úplně překvapivého, co je zásadní zjišťovat teď, co s tím. A týká se to nejen jak pomáhat jednotlivcům, ale jak pomáhat celým společnostem. A když budete mít jakékoliv otázky, tak si o tom budeme povídat. Ano, víte jak. Tak, Filipe, děkuju. To byla tvá prezentace, která zatlouží aspoň drobný potlesk. Tak nakonec je ten potlesk větší, než jsem si myslel. V tuthle chvíli bych rád poprosil Davida Kosaře, který je, jak už jsme si tady přečetli, právní vědec, laureát ceny Neuron za 2018 na obor společenské vědy. Právní vědec a řeší právo a jeho vliv na lidské rozhodování a chování firem. Tak. Pěkné ráno všem. A já, když jsem viděl název v téhle akce, tak jsem byl trochu vyděšen, protože považovat právo za vědu je těžké. A když řeknete nějakému biznismenovi, že právo je palivem biznisu, tak musí být, být hodně blízko vchodových a východových dveří, protože se obávám, že většina z nich to bude vnímat právě jako nějakou brzdu nebo nějaký, Uh, nějaký problém. Uh, já se ve svém výzkumu zabývám hodně fungováním mimo jiné soudů uh, a soudců a nastavení vlastně soudního systému, jak by měl fungovat tak, aby vlastně sloužil uh, společnosti jako celku, čím samozřejmě nemyslím jenom biznis, dostanu se k tomu, že nevždy uh, to uh, úplně se dá sladit perfektně s tím, aby to vyhovalo třeba právě těm obyčejným, uh, obyčejným lidem když vlastně člověk se baví s lidmi z biznisu, tak často slýchá, že prostě potřebuje, že aby právo bylo prostě hlavně rychlé, flexibilní, vymahatelné, samozřejmě schopné reagovat na nějaké inovace a tím pádem i předvídatelné. Což u nás úplně není. A pokud to tak prostě nebude, tak máme problém, protože ty firmy si samozřejmě najdou jiné cesty, pak prostě ty pravidla nebudou úplně dodržovat tak, jak se mají. Měli jsme tady prostě nějakou šedou zónu, vymahačské firmy, a tak dále, a tak dále, prostě utápí se nějaké nesplacené pohledávky, což deformuje prostě fungování uh, uh, fungování uh, biznisu. U lidí, bohužel, si myslím, že potřebujeme ještě celou řadu dalších věcí. Pro ně je podle mě klíčové to, aby vlastně pro ně ta, ten přístup k soudu byl dostupný. To znamená, aby vlastně vůbec věděli, jak se na něj obrátit, a měli prostě finanční prostředky na to, aby to nějakým způsobem mohli ukočírovat. Ten soudní poplatek je malý, ale ty právníci nestojí úplně a, málo, a, málo peněz. A, a, samozřejmě, oni chtějí i nějakou důvěru. Kauzahá systém sama o sobě nám prostě úplně zhazuje soudní systém strašně dolů. Chtěli nějakou bazální férovost a s tím vším se musí nějakým způsobem a, pracovat, protože pokud ne, tak máme tady prostě problém s tím, že 90 tisíc lidí je zasaženo exekucema, právnímu systému nevěří, jedou úplně v šedé zóně, a, že jo, máme černé platby a, a tak dále, a tak dále, a tak dále. A, a není možné se prostě na nich nějakým způsobem hojit, a, vymáhat dluhy a podobně. A v konečném důsledku to vede i v neduvěře ten systém. A vidíme to třeba v Polsku nebo v Maďarsku, tam vlastně ty řadoví občané ty soudy před útoky ze strany nějaké politické garnitury vůbec nebrání, protože to nepovažují za nějaký, něco, co by oni potřebovali, co je chrání, co je jejich a pokud to není jejich a nemají pocit, že prostě to je něco, co, co je nezbytné pro ten stát, protože to nikdy nevyužili, to slouží to 20% lidí, předpokládám, že tady všichni z nás bychom byli schopni si najmout právníka a bránit se, kdyby se nám něco nelíbilo, někdo nám stavil nějakou šílenou stavbu vedle našeho bytu nebo něco takového. Ale je spousta lidí, kteří prostě tohle uh, nemají to vzdělání, nemají ty finance a když vlastně vidí, že se děje nějaká nepravost, tak, uh, tak je to uh, pro ně a uh, prostě znak toho, že ten systém nefunguje uh, tak, jak by měl. Davide, promiň, no. to vzdělání nemám právnické, nicméně hovořil jsi o černých platbách v šedé zóně. Uh, přesto všechno, že to asi není ideální stav, tak furt černá platba v šedé zóně je trochu vidět. Uh, to prostě si dovede každý trochu, uh, trochu uh, jako uh, zorientovaný člověk představit. Tak to není zase až tak špatné, ne? Ještě je pořád. To ještě není úplná katastrofa. No tak to, že je to vidět, je otázka, to je možná dobře, ale to, že se s tím nedělá nic, a je špatně. Ale ono samozřejmě potom se dostáváme k velkým problémům ve smyslu, že pokud chcete mít jako Big Brother, který bude sledovat pohyb veškerých finančních prostředků, budete mít všude kamerový systém na ulicích a tak dále a tak dále, tak se dostáváme k tomu, jak vyvažovat ty hodnoty, které jsou pro nás důležité. A to je samozřejmě většina otázka. Pojďme k té prezentaci. Já nemám PowerPoint. Ne? Aha, tak v tom případě já si odeberu zase zpátky. <laughs> já ten jsem si říkal že Potřebuji tu hračku tady k mikrofonu. Ne, v tom případě tě <laughs> nerad přerušuji a e, můžeme pokračovat. No, ale když jsme se právě dostali uh, uh, k, tady, k tomuto problému, myslím si, že je zcela zásadní uh, a tím bych se dostal asi k nějakému nástřelu věcí, které by možná mohly být v diskuzi, co s tím dělat. Je prostě zvýšení právní gramotnosti v, česk v české společnosti, protože si myslím, že to je něco, co prostě chybí. Nevím, jestli někdo z vás měl základní práva na základní škole, na střední, na střední škole a podobně, nebo že někde jinde. A někteří lidé by prostě potřebovali pochopit, že když si kupuju dům, což je prostě největší investice života pro řadu lidí, no tak si asi najmu na tu jednu transakci právníka, kterému zaplatím úplně zlomek té ceny, kterou stojí ten dům, ale mám jistotu, nebo ne jistotu, ale aspoň nějakou poměrně vysokou pravděpodobnost, že se podařilo vychytat nějaké Jaký důležité... domek než RH systému. Přesně tak, nějaké problémy, které musí můžou vystat, a nebo když něčemu takovému dojde, tak se budete prostě hojit na tom právníkovi, čo, který má pojistku a který potom prostě si to musí vyřešit. A vyřešit sám. Takže to si myslím, že je celá klíčové. Stejně tak asi jako u nějaké finanční gramotnosti, prostě jsou země jako Rakousko, kde prostě tohle probíhá v rádích a je to prostě cpáno do hlav řadových občanů, kteří prostě, když to nasají 20%, tak je to pořád lepší než, než nic. 20% je víc než 0, to víme. Děkujeme, Davide. Pokud je to všechno, tak... Tak bych rád vyzval právě teď Petru Rychnovskou z ASB Group ke své prezentaci. Prosím pěkně. Tak já jsem si připravila pro vás prezentaci. Já jsem přemýšlela nad tím, jak to dnešní téma uchopit. A rozhodla jsem se podívat trošku na naše myšlení ve vztahu k investicím. Já se pohybuji v biznesu od svých 23 let a většina služeb, které moje společnosti poskytují, se týká právě samotá okolo investic. A já jsem dlouhodobě řešila investování spíše v rámci firmy, takže investice do společnosti, rozvíjení zahraničních kanceláří, investice do technologií, do lidí. A před nějakým časem jsem si řekla, jako, co je ten vztah můj k investicím, jako mé fyzické osoby. Začala jsem se trošku víc nachytřovat pronikat do toho, a zjistila jsem, že jsem úplný začátečník. Ono jako investování je opravdu velké téma. A není to téma jenom pro ty ultra bohaté, ale i pro a, malé a, drobné investory. A dneska jsme tady na půdě vědy, a ono i to investování věda je. Já se přiznám, nejsem žádný expert kapitálových trhů, nejsem žádný analytik, ale říkala jsem si, že to bude možná pro vás zajímavé se podívat na to mým pohledem na investování, na pohledem lajka. Mám teda nějaké tady, s grafy, ale oni jsou celkem jednoduché. Jenom na prvním slajdu jasné potvrzení toho, proč je investování tak důležité téma. Když se na to podíváte, tak české domácnosti mají skoro 70 svých peněz na bankovních účtech. Což samozřejmě v době. Nejisté inflace a úrokových sazeb a dává jediný měsíc. Není to rozhodně dobré a měli bychom ty peníze poslat do práce a nechat je vydělávat, jo. nenechávat je na, na těch účtech. Když se podíváte na, ten, na ty nejbohatší lidi, lidi na světě, tak samozřejmě tam je úplně jasná diversifikace těch portfolí. Ty peníze oni nemají nikde schovaný pod polštářem, ale snaží se je přetočit do těch majetků, jo, tam je o tom ty, to investování, nejdřív ten majetek ochránit a pak ho rozvíjat. A já jsem si říkala jako co je to, že prostě ty češi um, se takhle chovají k těm penězům a, uh, Ono no je to nějaký strach, jo? obavy z toho, že tomu nerozumíme. Že prostě a, o ty peníze přijdeme, no, tak si je radši nechám na tom účtu a tam mě budou sedět několik let a takhle o ně nepřijdu. A to je právě jako velmi zásadní chyba, protože a, když se a, podíváte na historii nějakých vývojí kapitálových trhů a bez těch investic, tak oni prostě dokážou překonat veškeré krize v rámci nějakého dlouhodobého horizontu. A, pokud si vzpomínáte, tak předpokládám, že všichni si tady pamatujete krizi roku 2008-2009. Tak prostě ty titulky v nominách naznačovaly jednoznačně. Krize, přicházíme o všechno, apokalypsa, konec. A podívejte se, kde jsme dnes. Takže ta síla v opravdu toho dlouhodobého pohledu na investování je velká a ty krize jsou jenom zlomky. A tomu, já se tady nazvám, na lidstvo, děláme voloviny, ale jdeme dopředu. Tady vás nebudu vůbec jako zatěžovat detaily, jo, ale je tady jenom vidět, jak opravdu ty propady za těch necelých 100 let při těch různých krizích válkách jsou zlomky, ale prostě my jako lidstvo i v těch investicích jdeme dopředu. Tady možná jenom takové krátké vysvětlení, když jste v roce 2026 investovali dolar, kam se to dostalo v roce 2016, Náhody jsou to spíš investice na nějakých takových těch akciových trzích, podílových investicích a dolů to jdou spíš dluhopisy a, a, a nějaké spořící produkty. Jo. Takže my totiž máme takovou tu tendenci toho, že se necháváme ovlivňovat emocema, intuicema. Já jsem třeba velmi intuitivní člověk a vlastně získání trošku zkušeností s, těma, s, tím investováním mě naučilo tomu, že vlastně se musím spoléhat na zdravý rozum a jasná fakta. Tady rozhodně pocitově to, že vám někdo řekne, hele, tady hezká prostě investice, dobrý startup, tady prostě bychom potřebovali 100 tisíc, tak vy tam prostě dáte těch 100 tisíc, takhle to prostě nefunguje. Jo? Vy opravdu byste se měli soustředit na nějaké dlouhodobé, stabilní a trpělivé investice, které dokážou ten váš Majetek taky ochránit a víceméně ho řešit. Samozřejmě, tady neříkám o tom, že se to člověk musí naučit sám a sám to řešit a sám si rozhodnout, jak investovat. Samozřejmě, je potřeba. I když můžete začínat na malých částkách, tisíci korunách, jo, to je opravdu o tom se to postupně učit a, a najít si nějakého průvodce, poradce. To je velmi jako zásadní a určitě spousta z vás a si teď řekne: No jo, já znám ty poradce, oni mě prodají prostě, co se dá, což je pravda, stává se to. A vy si musíte prostě najít toho poradce který sedí na vaší straně stolu. Jo? To je ten, který je prostě motivován vaším úspěchem, vašimi investicemi a není to ten, který je motivován tím produktem, který vám prodá, ten vám pak prodá víceméně cokoliv. Já jenom drobná otázka, jak ho poznám? Um, no, um, ne, možná myslím patrán. si, že to je, že bude to o tom přístupu, jak vám, kolik vás bude stát, a ta investice, jo, tam je jako dobré se podívat u těch poradců, uh, u těch bankéřů, kolik vás to bude stát, protože že investujete peníze, ale vás si stojí ten provoz něco, jo, Tady tomu se říká takzvaný TER, um, touto Expensive Ratio ukazatel, takže vy se vždycky byste se při té investici měli podívat na to, kolik je ta celková nákladovost té investice. A to je velmi často překvapivé a velmi často je to na nějaké druhé stránce uh, A4 uh, od bankéře, jo. Já jsem se trošku snažila ještě podívat na trošku propojit investice a vědu. A určitě je zajímavé se podívat na nadaci Alfreda Nobela. Díky které k tomu hospodaření a investicím této nadace můžeme pořád vyplácet Nobelovy ceny. Samozřejmě tam vidíte i zajímavou diversifikaci strategie. A co je dobré si říct, je o tom, že vlastně Těch investicích vy nepotřebujete objevovat Ameriku. Jo, tady skutečně těch prověřených strategiích je poměrně hodně. A z nich se můžete spoustu věcí naučit, načerpat a s dobrými poradci i investovat. A možná jenom tady taková zajímavost která trošku potvrdí moje předešlá slova. Já se zeptám, víte někdo, co udělali fund manažeři tohoto fondu v době krize 2829, kde se tenhle nadace dostal, nebo ten fond dostal do ztráty 22%. Víte, jak oni reagovali na tuto krizovou situaci? No, moje správná odpověď je tak, že nevím, ale samozřejmě můj úkol je tady třeba něco vymyslet, tak třeba bych řekl, že to zavřeli, tu nadaci. A Ne, nezavřeli, to by uh, jsme samozřejmě nějak dál nepokračovali do blbých cenách, ale oni neudělali vůbec nic. Jo. A to je to prostě to myšlení toho, že uh, uh, oni zachovali chladnou hlavu. Tak vrátím se, trošku si představte ten slide, kde byl ten graf. A oni prostě věděli, že ta krize přejde. A za dva roky byli opět v zisku. Jo. A to neudělali vůbec nic, prostě jenom čekali. Takže opět se potvrzuje o tom, že ty trhy dokážou překonat krize, krize přicházejí, odcházejí, ale z toho dlouhodobého pohledu toho investování je to velmi důležité si uvědomit, že to je vlastně z těch, jedna z těch cest, jak se vůbec na investice podívat z našeho pohledu. A občas jenom ve stručnosti, možná, co se z toho vzít. Já jsem um, když jsem se já začala nachytřovat v investicích a pořád jsem velkým lajkem, tak jsem si jako zjistila, že to je trošku jako moje životní filozofie. Ono je strašně důležité si říct v tom dlouhodobém horizontu, co očekáváte. Budu si kupovat byt, pošlu děti na školu, nebo budu zakládat rodinu, nebo chci si něco našetřit na stáří. Uh, to jsou prostě všechno věci, kde jako člověk trošku pozná sám sebe, spousta lidí dostane, z tím získá i nějaké sebevědomí, může se trošku osamostatnit a uh, i si ten člověk dokáže říct, tak fajn, tak teď mám třeba tu částku peněz, kterou nebudu dalších 8 let potřebovat. Jo? Můžu ty peníze nechat 8 let někde pracovat a, a investovat. Jo? A to je prostě důležité. Samozřejmě vyvažovat to riziko těch investic. Strašně důležitý bod číslo 3. Nevsázejte peníze na jednu kartu. Dělá to pořád spousta lidí i kolem mě a jsou to velmi schopní biznesmeni. Opravdu uh, daj uh, peníze do jednoho fondu, který je zaměřený jenom jednostranně, ať už to jsou nějaké uh, alternativní investice nebo prostě třeba startupy. Skutečně diverzifikujte to portfolio, udělejte si tu strategii, prověřenou strategii, disciplína dlouhodobost, to jsem říkala. Tak tohle asi jenom tak v krátkosti. Já se uh, chci poděkovat uh, za vaši pozornost. Uh, doufám, že jsem uh, některým z vás trošku pootevřela dveře do investování, že jste si tady řekli, kolik těch peněz vy máte na těch bankovních účtech, a které už vám tam ležejí dlouhou dobu a že byste si je měli poslat pracovat. Tak jenom do toho směle. Děkuji vám. Tak děkujeme. Já bych měl ještě takovou doplňující otázku. Já snad jsem taky se tak trošku nachytřil, jak vy říkáte, během toho vašeho výkladu. Já velmi rád sledu češtinu a její tvárnost. Jaký je rozdíl ve vašem pojetí mezi vzděláváním a nachytřováním se? Přes mikrofon, aby jsme to v nějak... Děkujeme. Tak, um... Já se pro mě osobně je vzdělávání, to, že já se teď vzdělávám ve škole při studiu, kde mám trošku nějaké povinnosti. A to nachytřování to je to, co mě baví, a to je to, co se nachytřují i od ostatních. Takže dneska se určitě tady hodně nachytřím. A, a samozřejmě se i vzdělám tím. No tak to je skvělé. Tak děkuji. Tak to jsou provázané pojmy. Tak děkuji moc. Já bych poprosil vašeho kolegu Petra Šmída z Google, aby přistoupil i on ke své prezentaci. Tak pojďme na to, budete potřebovat toto. Tak je to dobrý, den, dobrý den. Já taky děkuji moc za, pozná, za pozvání. Já jsem uh, manažer v technologické firmě, takže budu mluvit o vztahu technologií a vzdělávání. A já jsem na začátek dal uh, tenhle ten obrázek uh, toho kačera, co rozbí počítač, protože mi někdy ta diskuze o technologiích a rozhodování připomíná. Uh, hnutí rozbíječů strojů, kdy se hodně bavíme o tom, jaký rizika mají technologie, jak nás nahradí v rozhodování a málo se bavíme o tom, co musíme jako jednotlivci, jako společnost udělat, aby se ty technologie v tom našem rozhodování skutečně staly tím palivem našeho úspěchu a, a pomohly nám ve využití příležitostí, který, který přináší. Protože denně děláme desetitisíce rozhodnutí a ty technologie nám spoustu z nich můžou usnadnit a nebo je efektivně udělat za nás. A taky bychom se měli bavit o tom, jakým způsobem potom využijeme to, že technologie rozhodují lépe, rychleji. Protože když se vrátím zpátky k těm strojům, tak třeba Henry Ford velmi dobře stroje využil nejenom k tomu, aby byl kapitalistický podnikatel a obohatil sebe, ale například také byl průkopník pěti denního pracovního týdne. A myslím si, že technologie nás můžou posunout podobným směrem. Když se bavíme o technologiích a rozhodování, tak myslím, že umělá inteligence je uh, takový téma, který uh, přijde jako první na mysl. A tady vidíte. Uh, jedno z možných rozhodnutí, které umělá inteligence už dneska na vašem telefonu uh, může řešit, a to je rozhodování, co je na obrázku. Já jenom se uh, zeptám, kdo z vás už se snažil vyhledat něco ve své galerii fotek na smartphonu podle toho, jako co je na té uh, foci, jako třeba vyhledat zahradu nebo psa. Můžete mi takhle zvednout ruku? Jo, tak tak, uh, tak. tak, tak ale, ale jako je to už je, je to už hodně lidí a fakt je ten, že tenhle ten problém vlastně vzít nějaký nestrukturovaný data ze světa, což v této uh, situaci to je fotka a rozhodnout se na tom obrázku, tak ta umělá inteligence už zvládá velmi dobře. Jo? A v situacích jako uh, rozhodování, co je na obrázku, jestli muffin, nebo čivava, bagel, nebo, nebo jiný pes, uh, tak to je, to je jedna situace, ale i třeba v situacích poznání uh, rasy psa byla ta umělá inteligence vlastně úspěšnější než člověk. No a když přenesete tenhle ten způsob rozhodování do nějaký jiné situace, jako je například tahle, tak to je vlastně úplně stejný stejná situace a stejný problém, použitý, ale v úplně jiném kontextu. Tohle je vlastně rozhodování o tom, co je na obrázku na základě dat z mamografu, vlastně fotky z mamografu. A je to rozhodování o tom, jestli pacientka má rakovinu prsu nebo nemá. A tohle to konkrétně je příklad systému umělé inteligence, který vyvinul předčasem Google. A ten systém byl o 10% úspěšnější v případě diagnostiky nemocný pacientky a o 6% úspěšnější v případě správní diagnostiky zdraví pacientky. Takže už dneska vlastně ty systémy umělé inteligence ve spoustě případů prokazatelně dělají lepší rozhodnutí, než dělají lidi. A to je na jednu stranu dobře, a na druhou stranu to samozřejmě způsobuje obavy. Tohle je stránka z posledního Mary Meeker Internet Trends Report, kdy vlastně Mary Meeker typicky se baví o takových business svých příležitostech, ale jedno téma bylo to, že spousta lidí říká, že nám technologie začínají utíkat, že jsme na takovém rozcestí, kdy vlastně ten vývoj technologií utíká člověku a jeho schopnosti se s těma technologiemi vypořádat a naučit se, jak je používat. A takový dvě cesty, jak se dostat na tu červenou, já doufám, že i na tu zelenou křivku, je za prvý výrazně zrychlit svoje učení, co se týká nás, jednotlivců, a toho, jak využíváme ty technologie, ale současně se naučit, jak vlastně ty technologie uchopit jako společnost, jednak podpořit to, abychom je využívali, a jednak je nějak účinně regulovat, aby se nám nevymkly uh, z rukou. A takový dva příklady těchto těch dvou situací. Uh, Tohle je moje auto. A způsob, jakým se já v těch složitějších situacích snažím dostat do, do správného místa. A je to v podstatě srovnání, rozhodování tří inteligentních systémů, kde ve stejnou dobu vám ze stejného místa do stejného místa nabídnou jinou cestu, která má jinou vzdálenost a jiný cílový čas dojezdu. A uh, v tu chvíli vy se musíte rozhodnout, který z těch systémů, v jakou chvíli použijete, abyste udělali to správné rozhodnutí. A myslím si, že to dobře ilustruje to, co do budoucna budeme muset čím dál tím víc udělat. Pochopit to, jak ty systémy rozhodují a ten jejich výsledek nějak efektivně využít pro svoje správné rozhodnutí. Jo? A, a říct si, jestli v tomhle případě dám teda na ten systém, který mi říká, že to bude ta nejkračší cesta z hlediska, z hlediska minut, ale vím, že i když BMW má data od Google, tak to není vždycky ta nejpřesnější uh, informace o dopravě. Nebo jestli dám na Waze, který mi říká, uh, myslím si, že má přesnější data a je to ale o trošku delší cesta z hlediska minut, ale možná, když jedu s karavanem, tak mě navede pod 1,8 metru vysoký most, kterým nechci s karavanem být. A nebo dám na ten systém, který mi říkáš, že to bude nejdelší cesta a bude trvat nejdelší dobu, ale vím, že to bude spolehlivý a dostanu se uh, do cíle nějakým rozumným způsobem. A tohle čím dál tím víc, nebudou jenom individuální rozhodnutí jako navigace v autě, budou to rozhodnutí, které budou muset udělat soudci, který, kde jim systém umělé inteligence řekne, jaký je riziko recidivy uh, člověka, který ho právě soudí, kdy to budou muset udělat doktoři, který uh, se budou muset rozhodnout uh, u člověka, komu dají ledvinu na základě toho, jaký si myslí, že bude pravděpodobnost toho, že ji přijme, je to dítě, starý člověk a tak dále. Pardon, zase všetečný dotaz, ledvina ne ledvina, tak co byste si teda rozhodl z těch tří variant? No protože jsem, to je prostě to je šílený, že jo, tohle No já jsem uh, tohle dělal, Já vidíte, mám polici... tři telefony prostě na motorce na řídítkách a teďka nevím, podle kterého no, mám je, tyjo, to je prostě... Já jsem tohle dělal před naší kanceláří, takže jsem se rozhodl, že to zabalím a půjdu zpátky do práce. Ale uh, je to v různých situacích, v různých situacích různě. V různých různé situacích, různé. různě. Uh, v to podobná jsem třeba, situace jako s tím bankovním poradcem. Třeba jel podle, podle, Bavorac, podle, podle navigace, která byla, která byla offline offline. Podle offlineové navigace. Podle offline offlino, navigace. No, GPS navigace, ale, ale bez sma, telefonu. Dobře, tak. nebudu vás už dál rušit. Pokračujte. Tak, a takže to bylo to to byla ta první oblast. Jakým způsobem se naučíme pracovat s technologiemi jako jednotlivci, ale ta druhá oblast je jak vlastně jako společnost zareagujeme na ten rozvoj technologií. Tohle je grafika z projektu uh, MIT, který se jmenoval Moral Machine, kdy spoustě lidí ukázali vlastně dopravní dilema, kdy samozředitelný auto se nacházelo v situaci, kdy je nevyhnutelná nějaká kolize, jsou nevyhnutelné ztráty na životech a ty lidi se měli rozhodnout, kterou z těch situací zvolí jako menší zlo. Uh, a mm, vidíte, že tady jsou situace, kdy dochází k umrtí víc lidí v autě versus různých lidí na přechodech, děti, dospělí lidi a tak dál a tak Co bylo zajímavé, je, že lidi obecně volili ty situace, kdy došlo k nejmenším obětem na životech. Nicméně byli daleko radši, když v tu chvíli to nejsou oběti na životě v autě, kde sedí oni. No, ku podivu, přesně tak. A, a vlastně ve využití technologií často budeme docházet k tomuhle dilematu, že to správné rozhodnutí, které ve finále by ušetřilo nejvíc životů, povede k tomu, že tu technologii si nikdo nekoupí, nebude používat, ty lidi zvolí jako etický opt-out a technologie třeba samozředitelných aut, která v Americe by mohla zachránit desítky tisíc životů na silnicích, v podstatě Stroskotá na tom, že si to auto, který zabije člověka v autě, nikdo nekoupí. Takže tak, takže, když, bude, když regulujeme, nesmíme se koukat jenom na to, jaký, jakým rizikům předejít, ale taky jak pomoct rozvoji té technologie, aby nám nějak pomohla, i když to třeba nebude optimální. Tak, a poslední a už. Pardon, už, ale už ta skončím. formulace, že aby nám technologie pomohla, i když to nebude úplně optimální, znamená, že nám ta technologie pomůže k tomu, že zemřu v autě.

Ta regulace už v současné době, jako v Americe, když se kouknete na regulaci aut, tak tam byly takový ty velký nárazníky, který měly ty rohy a, a to taky bylo zakázané a teoreticky to může v nějaký situaci pomoct vám nezemřít v autě, ale obecně je to jako neakceptovatelný z hlediska ostatních lidí. Takže může to, může to tak být? Ale teda z toho předchozího obrázku jsem pochopil, že tam došlo k nějakému jednoduchému vyhodnocení, teda že t, je, malé dítě na přechodu má přednost před babičkou na zadní sedačce, která pravděpodobně před sebou nemá dlouhý život, na rozdíl od toho dítěte. Na druhou stranu babička může být geniální vědec, která je těsně před dokončením úplně zásadního výzkumu a maličké dítě na přechodu může být budoucí Hitler. To znamená, jakým způsobem se tohle vyhodnotí? No, to je přesně to dilema. No ne, tak já se zamýšlím prostě nad těmito věcmi, ale m, vlastně jako vlastně ty data, podle kterých potom dochází k tomu vyhodnocení, vlastně jsou skoro nekoneční a vlastně se to nedá. No. Takže pak, není, pak to rozhodnutí musí se proběhnout tak, aby ten počítač nepočítal tak dlouho a pak to nenapálil. Někam stejně, bez jakýhokoliv někam rozhodnutí. Někam mezi, aby nezemřeli tak. všichni. Tak a poslední věc... Vlastně, abychom byli schopni jak se rozhodovat jako jednotlivci, tak nějak účinně nakládat s těmi technologiemi jako společnost, tak určitě se budeme muset naučit spoustu věcí a tohleto je jedna stránka z studie Digital Challengers, kterou předčasně udělalo McKinsey, která je teda pro Českou republiku, která ukazuje, jak do budoucna naroste počet hodin podle různých jako, dovedností, které budou odpracované a současně ukazuje to, kde já takhle, A současně ukazuje to, kde jako Česká republika máme vlastně největší mezeru v rozvoji těle těch dovedností. To jsou ty, to jsou ty světlé oblasti. A co je z toho pro mě zajímavé, je Netolik to, že bude potřeba výrazně víc takových těch pokročilých technologických dovedností, jako to, jakým způsobem pracovat s velkými daty v cloudu, jakým způsobem zpracovávat přirozenou řeč a tak dále, a tak dále, který určitě budeme potřebovat, aby jsme stavěli ty systémy umělé inteligence, které nám pom budou pomoct rozhodovat, ale současně to, že budou potřebovat taky takový základnější, možná soft businessové dovednosti, jako podnikavost, kreativita, schopnost se přizpůsobit a neustále se učit, který budeme potřebovat k tomu, abychom Trošku pochopili to, o čem ty technologie jsou, ale pak na základě toho třeba postavili firmy, startupy, organizace, který je využijou a který nám pomůžou v tom, aby ty technologie skutečně byly tím palivem biznesu do budoucna. Tak jo, to je všechno. Dobře, děkuji. děkuji. Děkujeme Petru Šmídovi. A teď se dostáváme na čas trochu kratší, než jsem doufal, k té debatě zamotné. My jsme pochopitelně, jak jste si jistě všimli, začali s drobným spožděním, to znamená, že s drobným spožděním můžeme také v tomto skončit, aby jsme tak nějak trochu flexibilně vyrovnávali ten čas, který tady před sebou máme, máme k těmto debatám vyhražen. Mě by zajímalo, a teďka asi Filipe, zpátky k tobě, protože si celé to kolečko načal, tak pokusím se tady vynést takové téma k debatě, ke kterému doufám, že se vyjádříte potom všichni podle tedy chutě, je vlastně to rozhodování samotné. Ty si hovořil o tom, že řešíš také, řekněme, nějakým způsobem psychologii, ekonomiky, když to takto personifikuji, ale vlastně jsme se tady ve všech příspěvcích vlastně dostali k tomu nejzásadnějšímu a to je nakonec to rozhodnutí se pro něco konkrétního. Ať už je to pro správnou investici, ať už je to pro správnou technologii, případně pro výrobek Technologií, která nás v tomto konkrétním případě může ohrozit, byť je celkově pro lidstvo, řekněme, snad tedy prospěšná. Když se ale vrátím zpátky k tomuto tématu této, tohoto setkání? A to je rozhodování vlastně biznesu využít nějaký nový vědecký postup, který je v rámci základního výzkumu. Je tady, máš pocit, v rámci řekněme, firem v rámci vlastních zkušeností, tlak společností na to, aby vlastně ten sektor se propojoval a aby vlastně to rozhodování pro to, jaký zrovna momentálně výzkum bude využít do nějakého komerčního plošného využití, je znatelný nebo naopak máš pocit, že věda se musí trochu podbízet? Já, já jsem myslel, celou dobu jsem jako věděl přesně, kam jdeš a na konci si zahnul trošinku jinam. No, tak. Tak, to, je jako, to, to je jako ta na, navigace. A teďka samozřejmě je na tobě, jestli se vydáš já, podle papírové mapy nebo podle tak já vejzu. Tak řeknu to, to, kam jsi šel, jak jsem myslel. Jestli pro firmy je důležité, jak se lidé rozhodují a tak dále. Mě, mě připomnělo, jak si Petře povídal o ten, že ta že nové technologie poznají rakovinu lépe. My teď děláme na projektu s 12 nemocnicemi v Kalifornii, kde oni strašně moc investovali do všech těchto technologických systémů, desítky miliard dolarů, a, a vlastně se ukazuje, že doktoři to nesnáší. Jednak proto, že najednou ty doktoři můžou mít daleko více informací a pořád na nich skáčou různé alerts, uh, upozornění, že bacha na tuhle alergii, tady má tenhle vyšší tlak, takže to doktoři vypínají, nekoukají na to. A my tady máme všechny data o tom, na co doktoři koukají, jak se rozhodují, data o půl milionech pacientů, co jim bylo. A teď cíl je vymyslet, ne více informací dávat doktorům, ale jaké informace. Když víte, že třeba doktor je schopen přečíst si u nového pacienta pět čísel, jakých těch pět čísel. A tohle je pro ně naprosto zásadní, protože jinak ty obrovské O obrovské investice nejsou tak užitečné a ve finále jde o téma, které je vlastně o život, které je nejdůležitější je pro nás. A teď, jak si říkal, jestli tlačí, jestli biznis tlačí, je ta témata, na která studujeme, to si myslím, že rozhodně, že každý dobrý vědec je motivován tím, co je užitečné. Někdy přijde užitečné naprosto základní výzkum, který bude snad užitečný a bude mít aplikace za 100 let, ale pak jich bude mít spousta, když se to povede. A ty krátkodobé tak Já, já co znám vlastně v ekonomii Nobelovy ceny, za co se dávaly, tak to často bylo za věci, které změnily svět příštích 10 let, i když spousta ekonomů zkoumá, Naprosto teoretické věci počítá hodně, tak nakonec Nobelovy ceny se dávají za to, že vymyslí modely, které používají centrální banky. Nebo letos se to dalo za experimenty v Africe, že vymýšlejí, jak zajistit opravdu, aby děti chodili do škol a zjistilo se, že nejvíc pomůže, když tam dají fotoaparát a každý den ráno se ty děti spolu vyfotí. A najednou je to takhle motivuje. Takže to myslím, že rozhodně ano. Doufám, že se tady také vyfotíme. Aby nás to motivovalo přijít příště. Davide, tady, tady je. Tak, teďka jsme se dozvěděli něco o tomto mikrofonu. A sice, že pořád ještě funguje. Tak, ale i o tobě samozřejmě, Filipe. Davide, je tady samozřejmě celá řada. Je tady. Je tady celá řada právních otázek, které například příklad tady s tím samoříditelným autem vlastně podněcuje. To znamená, je tady, řekněme, možný říct, že právě včasné řekněme, opatřování právních rámců nových vynálezů aplikovaných v praxi by. Jak to udělat tak, aby to nebyla brzda toho výzkumu? No, to není vůbec jednoduchý. A myslím, že se na to názory liší, ale mně přijde, že vlastně v těchto nových oblastech je často velmi důležité, aby se nejdřív vytvořil aspoň nějaký jako základní obyčej těch jako firm, který prostě tohle jako vyvíjejí a ono jich není zas tak moc. A, to, jak by to jako mohlo fungovat, protože když to právo do toho vstoupí příliš brzo, tak právě jsem velmi často prostě udělá, udělá paseku, Zakáže něco, co dává smysl, a ne, nebude domýšlet prostě nějaké důsledky, které Takže ono je v podstatě nejdřív to třeba zkoušet, zjistit, jak to funguje a pak teprve poté po nějakém pilotu a podobně, což samozřejmě probíhá u těch autonomních vozidel, víme všichni, že Tesla s tím měla problémy a tak dále a tak dále, a tak nějakým způsobem přijít s nějakou regulací, která bude nejdřív zpočátku asi nějaká rámcová a pak potom se může jít k nějakým detailům. To je ale podle mě přístup často jako zemí, jako je Amerika, Spojené království a podobně, který patří do toho kamenného anglosaského světa. My bohužel patříme do toho jiného světa, který spíš jako vytváří ty dlouhé zákoníky, kde se detailně jako definují určitá pravidla a když tam něco jako není, tak je to jako problém a vlastně ani ti soudci nebo ti právníci se s tím neumí nějak jako vypořádat. Takže jako můj názor je takový, ale samozřejmě je, je to těžké a třeba, když jsme tady se bavilo o tom, jakým způsobem reagovat na tu situaci, kolik lidí zemře, tak to je prostě klasický problém v nějaké jako právní filozofii, který ale mně přijde, že většina lidí řeší, nebo jako ten většinový výstup je takový, že prostě s člověkem nelze nakládat jako s objektem. No, to znamená, že vlastně jako to řešení, že tam máme nějakou páčku a někoho prostě pošleme do toho retardéru, je prostě problematické. No. Hmm. Uh, Petro, uh, vy jste v v této sestavě jedinou ženou. Přesto se musím zeptat, nebo možná právě proto, je v rámci nějaké té investiční mentality, nějak z vašeho pohledu dohledané, jak se tak nachytřujete, jestli vlastně je tady nějaký rozdíl právě v tom, řekněme, v, tom, v, v, tom, v té oblibě rizika v investicích mezi muži a ženami? Je to tam vlastně nějakým způsobem dané, že by se dalo říct úplně primitivně, ano, muži radši riskují a častěji ztrácejí, ženy jsou v tomhle trochu klidnější. Je to tak, jak říkáte. Obecně je velmi málo žen, který investují. Jo? To je prostě jasně daný fakt. A ty ženy spíš stíhnou k té finanční strategii, dlouhodobější investice, menší například výnos. A může jsou ty větší střelci, kteří prostě si víc tějí hrát s těmi penězi a jdou do toho risku. A já jsem nedávno. Nebo asi to říkal úplně přesně, četla nějaký článek, kde byla studie, kde poměřovali skupinu mužů a žen a jejich dlouhodobé investice. A ty ženy vyšly lépe. Jo. Ten výnos měli asi o půl procenta vyšší než muži. Bylo to nějakých 6 a 6,5 procenta. Nevím ty detaily, za jaké to bylo sledované období, ale bylo to i díky tomu, že vlastně ty muži tím, že jdou víc do těch rizik a častěji něco prodávají a kupují, tak samozřejmě jsou s tím i spojeny určité poplatky a ty um, částky jsou uh, někdy dosti vysoké a dokážou ovlivňovat ten výsledek. Jo. Takže uh, já samozřejmě jako obecně fandím ženám a bylo by fajn, aby prostě i uh, ženy investovaly více, protože už jsem to i tam zmiňovala, ono jako Jde o určité jako sebevědomí, o samostatnění se, jo? protože hodně ty ženy spolehají na své partnery muže v těch investicích. A je škoda, že tady třeba, když se podívám na zahraničí, kde mám pár přátel, kde opravdu už ty si investují, jakmile výjdou ze školy, začnou mít tu první práci, tak už to, že investují nějaké vydělané peníze, část těch vydělaných peněz, je pro ně naprosto normální, což tady bohužel zatím není. Rozumím. Co se týká investice do tak nejistých podniků, jako je výzkum, je to něco, co vás osobně by napadlo? Mě to napadlo. A tak já to považuji a nemůžu a to dlouhodobě prodat. Ne, nedaří, se, nedaří se to. Nedaří. Ne, já jsem v, historicky, ono v té vědě a výzkumu pro mě pro lajka, opět a v té vědě je to jako něco naprosto neuvěřitelného, co ten tým lidí dokázal vymyslet, a kolik let trvalo ten, ten výzkum toho, je to jako medical devices, takže je to zdravotní pomůcka. Uh, pro, uh, uh, i, i pro třeba novorozence. Um. Takže mělo to znělo jako strašně super. Jo? A to jsou právě ty věci, které těm lajkům zní super v těch technologiích, v té vědě. A, a myslím si, že tak to je skvělý, to zachrání životy, tak do toho investuju. A teď prostě ty 4-5 let jdete s tím projektem a ten tým je skvělý. Jsou to prostě fakt odborníci, žijou tím ve dne v noci. Oni zapomnějí si zaplatit a, sociální, zdravotní, ale, ale hlavně, že prostě tam do noci a, něco píšou. A, Uh, ale pak prostě přijde moment, kdy je všechno vyvinuto, certifikováno a teď, a teď co? Jo? A nevědí, jak to prodat, komu to prodat, co s tím dělat, jo? marketing. A vy, když tam jste jako finanční investor, který tam vstoupí vlastně jenom na určitý moment v tom projektu a nemáte ten čas na to se tomu věnovat, není to i ten záměr, tak samozřejmě pak řešíte následně potom to, co s tím. Jo? A nevím, jestli to je nějaké téma, tady vyzvehnu, je to moje naštěstí jenom jedna zkušenost, takhle zatím, která nemá dohledného Konce, protože to skutečně nemáme komu nabídnout. Já bych k tomuhle jenom chtěl říct, že investice do výzkumu to je něco, co se ukazuje, že pro společnost je obrovsky výhodné, má to výnosy, ale vlastně z ekonomického hlediska to skoro nedává smysl pro jednotlivého investora, protože pak ty zisky jsou pro celou společnost. Takže to buď musí z principu dělat stát, anebo obrovsky osvícení a altruističtí mecenáši a investoři. Takže těm jsem chtěl taky poděkovat tady. A, o. Tak to zavánilo potleskem a nakonec se to i stalo. Samozřejmě tomu rozumím. Musím ještě teďka se přesunout k Petrovi, k Petře. co se týká, co se týká Právě toho rozhodování pro takhle velkou technologickou firmu jako je Google. Tak samozřejmě, že tam je také motivováno dost jistě těch investic, případně do vědy vlastně tím vlastním užitkem a ziskem, protože pochopitelně to je ta hlavní motivace celé společnosti, je zisk. Nakolik vlastně se daří, případně, pokud o tom něco víte, v této to společnosti neprávě podporovat třeba takový výzkum, který je takzvaně pro dobro světa? Já myslím, že celkově zisk není špatná věc a že všechny startupy, které vznikají a které posouvají předu svět, tak, tak jako většina z nich je motivována ziskem. Současně si myslím, že Google je jeden z průkopníků toho, že dělá věci nejenom kvůli zisku. A myslím si, že akciový trh ho za to mnohokrát trestal tím, že vlastně spoustu projektů, které se stály v rámci Google, ať to byl začátek vývoje samoředitelných aut, zdravotní projekty a tak dál, tak vlastně Google do nich vkládal spoustu peněz bez toho, aby z nich měl jakýkoliv zisk a, a vlastně investoři nevěděli úplně, co to pro ně znamená a tím pádem akcie Google nebyla tak vysoko, jak by, jak by mohla být, což Google teďka vyřešil tím, že vytvořil holding Alphabet a vlastně všechny tyhle ty vyčlenil, vyčlenil z Google a je vidět, jak, jak se jim daří. Takže, takže, vidíte, myslím si, že ten největší biznis v současné době, který je mimo Google, je Waymo což jsou samozřejmě e, auta. A e, jak se to daří, jak se to, daří to uvidíme. <laughs> to... Mířil, jsem, pardon, mířil, jsem, trochu k tomu, jestli právě tady existuje něco takového, já tomu říkám tak jako amatérský divize v Čechách a na Slovensku, e, která si všímá právě, řekněme, vědeckých výzkumů tady na našem území, případně e, od našich vědců, e, který nějakým způsobem e, vlastně sleduje a případně je i e, možný a v silách této společnosti do nich něco zainvestovat. Co dělá Google v Čechách? A vy jste ukazovali Grow with Google logo na začátku, což je vlastně projekt, který je neziskový a který se snaží rozvíjet právě ten český podnikatelský a technologický ekosystém. Vlastně bez nároku na zisk. Co teďka například děláme, je, že se snažíme pomoct začínajícím startupům v tom, aby nějak rozvinuli svoje nápady, a to můžou být právě technologický nápady. Můžou to být lidi, kteří pocházejí z oblasti vědy, a snažíme se jim pomoct, aby tyhle ty nápady dovedly do stádia, kdy budou nějak uveditelný na, na trh, bude možný si zažádat o investici. A to je něco, co děláme jako bez nároku na to, abychom z toho měli cokoliv. Tak, z pohledu behaviorní ekonomie, jaký je rozdíl mezi inspirací a manipulací zákazníka? Jinak řečeno, jak inspirovat a ne manipulovat? Filipe? Filipe, máš na to 30 vteřin. <tějí věty. tějí věty> ta, tak oboje poskytování informace, jedno může být poskytování informace zavádějící, že získáte krátkodobě něco, dlouhodobě zákazníkovi uškodíte. Zákazník se na to může chytit, ale pak časem pozná a půjde pryč. Když je manipulován. Když je manipulován. No, dobře. Tak limit splněn. Ta zatelka snad je spokojená. Tak, mám tady na paní Rychnovskou dotaz. Jakým způsobem konkrétně diverzifikovat portfolio v případě nízkopříjmové rodiny? Tak, opět bych poprosil o mikrofon. Máte ho před sebou? Jak jsem říkala, nejsem expert, ale samozřejmě se dá začít investovat i v tisíci korunami měsíčně v rámci nějakých podílových fondů, a možná i diversifikace do dluhopisů je těch produktů je poměrně hodně, určitě by bylo dobré, můžeme se i pak o tom konkrétně nic pobavit, jaké jsou ty možnosti, ale najít si někoho, kdo má ty zkušenosti, kdo vám dokáže na základě toho, kolik vy jste schopni investovat na měsíční bázi, nebo prostě v rámci nějakého jednoho roku, jak tohleto portfolio diverzifikovat, tak aby to bylo pro vás celkem safe. Hmm, hmm, děkuji. Na Davida je tady otázka, kdo z vašeho pohledu ponese právní odpovědnost za rozhodnutí umělé inteligence, například naznačené dilema automaticky řízeného vozu? Politici. Dobře, nechci to... To je politické rozhodnutí. Dobře, e, takže tím to je odpovězeno. Zavěláno. Dobře. Je jak zavedení eura s tím máme argumenty pro a pro a proti, ale v konečném důsledku je to prostě politické. Možná, reforma. možná dokonce máme opravdu v rámci eura argumenty pro a pro. K tomuhle ona už... <laughs> o, o, tom jsme se bavili tady, tak vlastně dvě rychle. Jedno z hlavních důvodů pro euro, o kterém se nemluví, je právě, že bychom mohli dlouhodobě spořit, diverzifikovat po celé Evropě, že teď nakupovat na pražské burze těch osm firm nemá smysl, zatímco po celé Evropě by to mělo a tady k tomu, on, ono už vlastně politici podobná rozhodnutí pořád dělají. Rozhodují, jestli každý rok platit tisícům pacientům s roztru, roztroušenou sklerózou nebo platit na něco jiného a to prostě jsou naprosto zásadní rozhodnutí o tom, kdo přežije, kdo nepřežije, akorát se o tom z nějakého důvodu nemluví, zatímco u aut. Hm. Petře, něco jste chtěl říct? Já dát? jsem jenom chtěl říct, že uh, bohužel nikdo neponese následky nerozhodnutí. Který možná má větší důsledky ve, ve spoustě takovýchhle situací. Mě si můžu autonomní vozidla, pro mě je to taky jako pro a pro. Je v podstatě, v podstatě akorát otázka, kdy a jak. To je zajímavé, to se dostáváme do situace opravdu, že nevím nic. Tak, <rý> <rý> Tak. teď se dostáváme k další. Můžete vyzdvihnout další příklady úspěchu behaviorální ekonomiky, racionální nepozornosti, kde starší modely selhaly? Filipe. Je... Já, já, když jsem začínal s vědou, tak jsem si myslel, že už nic vyskoumat nejde, že všechno víme. Můj táta je vědec a říkal, třeba by tě to bavilo. A já jsem myslel, že to vlastně už nejde. A ono, to si dělám cestičku k tomu, že vlastně starší modely selhaly ve všem. A i když to slovo selhaly je špatné, prostě, pardon, <laughs> nepřesné. V tom, že my my toho nevíme strašně moc, takže každých pět let postupujeme dál a dál. Všechny makroekonomické modely byly založené na tom, že když se třeba změní úroková míra, tak buď všichni na to zareagují hned, a nebo zareagují vůbec. A teď byly takové dvě základní školy, jedna říkala to, jedna to. A ono se ukazuje, že to je něco mezi tím, že lidi zjišťují postupně, že se změnila úroková míra. Takže všechno jde postupně. Takže kamkoliv se v ekonomii podíváte, tak každých pět let toho víme víc, protože je to poměrně nový obor. Ve fyzice to prvních 100 let, 200 let, 300 let také bylo podobné. Jsem řekl něco až moc. Tak, ne, tak v té fyzice... Dy, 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 dynamika, dynamika makroekonomiky, rozhodování se, jak financovat. Vždycky naše naše teorie říkají, že lidi dělají to správné a to správné je co nejvíce to diverzifikovat. Nakoupit si milion různých firm, protože pak to riziko máte menší, když jedna zkrachuje, jedna se vede dobře. Ale vidíme, že to nikdo nedělá. Všichni lidé si nakupují spíše jako pár věcí jenom. To tak je nepozornost. Když jste nepozorní, tak jste schopní si prohlédnout, pouze porozumět pár tak, Taky si v obchodě kupuji jenom pár věcí, nikoliv milion. Tak, e, mám tady další e, zajímavou otázku, jak řešit vůbec problém ve vztazích mezi ženami a muži. Tak nevím, kdo se toho chce chopit. Tak já myslím, že jsme na to odpověděli. Každopádně je to otázka, která zřejmě zazní v dalších debatách. Třeba se k něčemu dostaneme. Filip, možná něco? Já, já jsem si říkal aspoň jednu věc, co, co víme z, z ekonomie, sociologie. Když, se, když jsem odcházel kdysi dávno do Ameriky, tak jsem byl zvyklý tady z matematické třídy, že tam byly tři ženy zbytek muži, takže je mezi námi obrovský rozdíl. A najednou jsem zjistil, že tak vůbec není, že to je spíš nastavení tou kulturou, že učíme jiným způsobem, který vyhovuje více, více mužům. A vlastně teď víme více a více, že mezi muži a ženami jsou rozdíly naprosto minimální. Kromě jedna zásadní dimenze, zdá se, velmi rozdílná soutěživost. Že když je hodně soutěživé prostředí, ženy jsou více týmovými hráči, muži Vyslovně vyhledávají individuální soutěživost, což se, což se týká i toho investování, ale i jiných věcí, altruismu. A tak. Já možná ještě jenom dodám a přirovnám to k tím investování. K v investování nečekejte zázraky. Možná to znamená i o tom vztahu mezi mužem a ženou. A jestli k tomu můžu dodat ještě něco? Uh, já tak my se zabýváme v poslední době zastoupení žen na českých soudech a tam se ukazují velmi v podstatě jakoby podobné věci, že na rozdíl od celé řady evropských zemí, máme většinu žen, soudkyň, justici, ale oni se zhlukují primárně na těch nižších soudech a v podstatě jsou minimálně na těch klíčových pozicích předsedů soudu od krajského soudu nahoru. Takže současně nově nemáme předsedkyně nejvyššího soudu, nejvyššího správního soudu, ústavního soudu, ani jednoho vrchního soudu, ani jednoho krajského soudu že vidíme velmi. Ani, krajské, no. ani krajského. Dříve byly třeba i tři z osmi, teď nemáme ani jednu z osmi. Takže to je strašně zajímavé sledovat, jak vlastně roste trošku prestiž soucovské profese, rostou platy, už není to taková jako bonanza v tom soukromém sektoru. Tak to přitahuje ty ambiciózní muže, kteří se prostě snaží obsadit ty klíčové pozice. A není jednoduché s tím něco něco dělat a jednou z potenciálních problémů, my jsme vedli nějaké hloubkové rozhovory, je soutěživost nebo třeba neochota vlastně se přestěhovat do jiného e, města, kde ty vrcholné soudy jsou, kde vlastně většinou ti muži jsou ti, kteří tu rodinu přesunou, když to prostě ty ženy... Většinou, Ženám se do Brna nechce. No, těm, spíš těm mužům těch žen se do Brna nechce, což je právě ten problém. Rozumím. Tak, ještě tady mám jednu a už závěrečnou otázku této debaty, která by se dala možná vyřešit velmi rychle. Je na Petra, a co granty od Google jsou reálně získatelné i v Česku? Ještě jednou, co. co? A co granty od Google jsou reálně získatelné i v Česku? Granty od Google jasně jsou získatelné reálně i v Česku. My jsme granty podpořili jako už x organizací. Myslím, že ta z nejznámější bude Czechitas, která dostala tuším už dvakrát grant na rozvoj vlastně IT vzdělávání žen. Dáváme granty organizacím, které podporují třeba bezpečnost na internetu. Takže ano, jsou, jsou dostupný i v Čechách. Děkuji moc. Pak je tady další dotaz, respektive výzva, prosím, další panel. V tuto chvíli bych tedy chtěl poděkovat panelistům toho prvního, Filipu Matějkovi, Davidu Kosařovi, Petře Rychnovské a Petru Šmídovi. Moc vám děkujeme.